Daniela Řevničková, vítám vás na hřišti SK Chválkovice, tady v Olomouci. Je tu nábor mladých fotbalistů, je to tu úplně super, děti jsou spokojené, šikovné a chtěla bych všechny pozvat sem do SK Chválkovice, aby přišli hrát fotbal. Já jako matka dvou fotbalistů a mám tu i manžela, takže je to tu super a všichni jsou tu super. Začínal jsem tady ve Chválkovicích hrát fotbal a postupně jsem se dostal do sportovních tříd s nimi Olomouc a přes různé oddíly, až vlastně finále takhle byla první liga FC Bohemian z Prahy. Do Chválkovice jsem vrátil před 5 roky, jsem ve výboru, my s ním pomáhám tady starat se hrát a hlavně trénuji dorosteneckou kategorii. Je tady výborná parta lidí a z každé takové akce, co se děje dneska, jsme strašně moc začali všichni. A pro mě je to takový smysl života, proč tady to dělá. Vracíme se v Olomouci na akci Můj první gól. Akce je pod záštitou fotbalového svazu a za podporu města Olomouce. Dneska jsme tady přivítali pět základních škol. Jsem velmi rád, že se tady dětem líbilo. Děti si měly možnost vyzkoušet spoustu zajímavých disciplín a pro mě pozitivní je to, že některé z nich dneska tady prohlásili, že vyzkouší fotbal. Vyzkouší fotbal v SK Chválkovice, o to víc mě to jako pořadatelském týmu těší a chtěl bych jenom všem rodičům vzkázat, ať opravdu děti motivují ke sportu, a protože ta radost, kterou jsme tady dneska viděli z některých těch sportovních výsledků, tak to vám nic nenahradí. Takže Tomáši, máte za sebou bohatou fotbalovou kariéru, jenom kdybyste mohl říct, co, v jakých významných klubech jste hrával. Já jsem hrál tady za Simu Olomouc několik let, začínal jsem tady v dorostu a dostal jsem se přes věkové kategorie až do A týmu, kde jsem odehrál několik sezon v první lize. Potom jsem přestoupil do FK Jablonec, kde jsem působil 2 sezony a největší vrchol z mé kariéry považuji právě první ligu a účast na mistrovství světa do 20 let v Argentině, kde jsem taky se zúčastnil a udělali jsme tam nějaký výsledek čtvrtfinále jsme uhráli, což byl do té doby jeden z největších úspěchů této kategorie. Spojitost SK Chválkovice a vy hráváte teďka v kategoriích mužů, kromě toho jste ji trénoval. Proč jste dneska tady? Já jsem začal působit ve Chválkovicích před 3 rokama, když jsem se domluvil tady na působení v krajském přeboru za Ačko mužů. Za ty 3 roky jsem vystřídal post trenéra, když jsem trénoval tým Ačka. Momentálně hraju za B tým, už jenom dá se říct pro zábavu. A jsem rád, že tady taková akce se uskutečnila. Je to, myslím, že velký přínos pro ty děti a můžou zase získat další nějaký rozhled,
udělat si obrázek, co to obnáší, co by to mohlo být, jestli by je to mohlo zajímat. Každá taková akce je určitě jakoby přínosem a může být jenom jakoby do budu, abych bylo víc samozřejmě. Sám vedete děti ke sportu, jenom poslední věc, co byste vzkázal rodičům? Určitě bych jim vzkázal, aby to zkusili s dětma, co se týče jakéhokoliv sportu, pohybu vůbec, protože ty děti se u toho sportu nesmírně baví, což je to nejdůležitější a hlavně to vede taky ke zdraví a vůbec ten pohyb potřebují dneska. Takže ať si vyberou jakýkoliv sport, hlavně ať je do ničeho nenutí, ať to dělají pro zábavu a to je asi to nejdůležitější.